Čau, takže vítejte u dalšího dílu a jak jsem sliboval už asi před minulým dílem, že si zahrajeme Bulletcraft, takže vám dneska něco ukážu z Bulletcraftu. Nebudou to všechny přístroje, bude to takový dvojpartový. Jo, takže si něco povíme. Takže pojďme si něco tak k tomu prvnímu přístroji. Tak. Tady ten první přístroj se jmenuje Query, píše se to Q-U-R-R-I a je to takový přístroj, který si sám takhle vybuduje lešení okolo celé této tyče a později tam jezdí takový dolovací přístroj a slouží to vlastně jako automatický dolování. Když nechcete do dolů, tak vlastně si uděláte na povrchu takovouhle. No a nevím, jak to říct to. Plošinu nebo něco takového a ono vám to potom samo začne dolovat. Bude to odváděný buď trubkou, nebo to můžete mít do čestky, musí to být napájený tímhle tím enginem, třeba nevím jestli na to je redstone engine, to jsem teda neskoušel. Pokud se nespustí, tak ne. Ne, tak tam musí být steam, takže na páru. A to, tady tím si pojíme něco později. Takže další věcí je zde crafting, neboli automatický kraftovací stůl. Že například já se tak tohleto si vemu transport pipe, tohleto si vemu, vemu si stone a ještě si vemu chestu. Tak, ne, loket ne, loket, to je taky slovo, loket. Takže, máme zde čestku, v ní máme kámen, ten kámen chceme dostat sem do toho, aby nám to potom později došlo sem do toho. Takže nejjednodušší je vzít si wooden transport pipe, kterou napojíme jakkoliv, prostě kamkoliv, z jakýhokoliv úhlu. Tady na to já dám den. A prostě já to dám třeba tady z toho a odtud si odvedeme cobblestone transport pipe pípou tohleto tak do toho stolu takhle. Aby fungovalo vlastně tohleto, tak také sem uděláte díru tak dva hlubokou a dolů hodíte torčku redstoneovou a na to hodíte redstone engine. Teď by to samo mělo pracovat, ale to já ještě nechci. A jak vidíte, už nám to začíná tahat, takže vyflusni to. Ještě si to vyflusni. Tak, já to hodím sem do toho. Takže si také připravím vlastně to, co chci, aby mi to dělalo. Takže mi to například bude dělat, já jsem mu ještě jeden stone. Bude mi to dělat half block, teda stone celoby, no neboli half bloky, že jo. Tak. A ty half bloky, aby mi sami jezdili do čestky. A jestli vykopu zase díru, zase tohleto, zase na to ten engine a už to pracuje, teď to vlastně nic nedělá, když tam napojíme toto a toto, tak teď by nám to za chvilku už to tahá, no, za chvilku se k tomu dostaneme, tak zde máme template, vlastně neboli building něco, builder. Taková docela dobrá věcička slouží k tomu, když si vlastně teď nevím, jak se to jmenuje, template driving table, vytvoříte template, je to na takovém papíře, já ho tady nemám, tam zkusím dát tohleto, jestli mi to něco udělá, neslibuji nic, neudělá mi to nic. Tak to vyhodím. Vlastně na takovém papíru vám to načmárá prostě nákres a ono to samo. Musíte mít vlastně suroviny tady v tom a z těch surovin vám to vlastně bude stavět kamkoliv budete chtít. Vlastně si to označíte pomocí těch landmarků. No takhle prostě, když to, tak ono by vám to takhle potom mělo stavět samo. No a ono se to ještě něčím musí aktivovat a to já teďko právě nevím, tak z fleku to asi neřeknu. To je tohleto.
Silicon bobule, no fuj, co to je. No. Necháme to být, ono by to vlastně potom na po té trase, po tom landmarku, mělo samostavět třeba, nevím, tunel. Tak, další věcí je tady pump, neboli pumpa. Já jsem si sem zapomněl dát ropu. Takže máme tady ropu. No, tak se zaplň. Tak, máme tady ropu. Chceme ji přečerpat, takže si na to vememe tento slušivý nástroj, jak už jsem jmenoval pumpa. A co budeme potřebovat, takže to bude steam engine, uhlí, redstone torch a třeba cobblestone waterproof pipe. Musí to být waterproof, jakoby nepromokavý, takže aby to neprosakovalo. Takže z této strany sem tak dám steam engine, do něj dám uhlí, na tohleto také napojím hadici, odvodím také hadici, sem do tanku, neboli vlastně zásobníku, prostě, nevím jak to říct česky, já si vzpomenu, a když to zapnem, tak to začne pumpovat, a tu ten oil nebo tu ropu vlastně odvede sem do toho, přepumpuje to, když to budete chtít vypumpovat tady asi vezmete si wooden waterproof, normálně napojíte a jedete. A něco mi tam spadlo a nevím co. Jo, tak dalším přístrojem tady máme, já jsem ten název úplně zapomněl, tyjo. Rafinérie. Rafinérie slouží k tomu, aby se tato ropa předělala na benzín, který později dokáže pohánět combustion engine, což je tenhle ten motor, který funguje na benzín, nebo myslím, že i na ropu. A potřebuje k tomu chlazení ještě, aby nevybouch, takže takže já sem mu benzín, naleju ho sem. Tak, už tam máme benzín. Takhle tadyhle, a aby to ne, aby se to nepřehřívalo, tak tam dáme i kyblík vody, čímž se to vyrovná a potom tenhle ten je schopnej pohánět cokoliv, stejně jako ten steam engine, který jede na uhlí, a teď ten redstone engine, který jde pouze na elektřinu z redstoneu. Tak, tady to už můžu vypnout. A pojďme se podívat sem k tomu, no ty krávo. No ty krávo, to jsem tomu dal, tyjo. No, takže, ono to asi řeklo za mě, je to vlastně těžící nástroj automaticky, takže nebudete muset chodit s krumpáčem a bu, aby se to všechno vykopali, ale ono to udělá všechno za vás. A jak vidíte, udělalo to za mě i to, co jsem teda nechtěl. Já jsem úplně na to zapomněl, to je úplně hustý. No, tak to je teda fakt hezký, tyjo. No, jak jsem říkal, je to vlastně těžící nástroj, který si vlastně díky těm co je? Který si vlastně díky těm trubkám. Já to radši vypnu, tyjo. Který si vlastně díky těm trubkám odvedete taky do čisty. Tak a teď se pojďme podívat sem k tomuhle. Tadyhle už je všechno pryč, takže to můžu vypnout. A vše, co se děje tady v tom. Takže přijde kámen. Dá se na místa tam, kde má být kámen. A až to je tam, tak to odpumpuje a odjedou stone slaby, který se přemístějí sem. Vlastně taková automatická fabrika, já přemýšlím, že bychom si někdy, že já vytvořím takovou fabriku tedy, s pomocí ještě nějakých modů, třeba Red Poweru a takový. A mohli bychom si vytvořit fabriku nějakou, nějaké věci, které by nám mohla tvořit. A teď to vypnu. Určitě. A to bychom možná mohli už i v příštím díle, možná, nevím, jak mi vyjde čas, ale ještě se dostaneme teď k těm věcím. Takže zde máme ten wooden transport pipe.
zde je cobblestone transport pipe a zde je diamond transport pipe, který je vlastně takový rozdělovač, že tady máte žlutou, zelenou, modrou a červenou. Když chcete, aby do žlutý jezdil jenom třeba hlína, tak máte hlínu, takhle jednu nebo sták, někdo mi připíše asi na Skype a dáte to do toho. No tam jste jenom jedna. Takže až také tam sem přijde hlína, tak to automaticky zatočí sem, když budete chtít do zelený třeba listí, a teda listí, když budete chtít do modrý třeba crafting table, tak to bude do tý modrý. A co je tohleto? To je vlastně golden transport pipe, který slouží jako zrychlovač těch věcí, takže mu, jak vidíte, tak ty věci se úplně plazej a jakmile do toho najede, tak ta věc se úplně rapidně zrychlí, takže je úplně epicky rychlá. Je skoro rychlá, jako když já takhle běžím, jenomže já jsem vždycky o trochu rychlejší. No, ale to by bylo teda asi v dnešním díle všechno, si jdeme se opět příště u dalšího dílu, nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat a všechno možný, jo. Takže se mějte, hlavně komentujte, kdybyste něco nevěděli, něco nechápali, napište, já rád odpovím. No, a to je teda pro dnešek všechno, se jdeme se opět příště u dalšího dílu a čau.